Dámy a pánové, zdravím vás, Memro a Spartus, a vítám vás všechny u 10. partu z našeho dobrodružství z hry Moutumblade Bannerlord na tomhletom kanále. V tu chvíli lidi se nacházíme tam, kde jsme minulém partu skončili, a to na prahu samotné bitvy o hrad jménem Atokania. Tenhle ten hrad byl samozřejmě v obložení nepřátelských jednotek a proto jsme s naší armádou římské armády vyrazili kupředu, aby jsme zneškodnili západní Řím, který si chce uzurpovat právě ten začátek. To samotné hlavní město, ze kterého se rozrostla ta naše říše do celých končin. A tohle bude opravdu velký oříšek, protože všechny římské frakce, které se nachází právě na samotné Kalardii, by chtěli to, co jsme my založili, co je naše, a hlavně to, co je tím největším klenotem, a to hlavní město, které se nachází právě u prostředka samotné mapy. No a proto v Tuluchy s naší armádou jsme vyrazili a jdeme teda lidi na to. Ale než začneme, tak vám chci opravdu moc poděkovat za vaši podporu u téhle té série i u minulých sérií. Vcelku mě štve, že nestíhám vydávat 2 epizody denně, hlavně kvůli tomu, že tohle to není prostě Stronghold a vyrenderovat to trvá trošičku díl. Hlavně samozřejmě tady je trošku problém s tím, že YouTube to nechce zpracovat tak rychle poslední dobou a minule jsem mohl vydat prostě epizodku tak, že jsem to hodil na kanál a do hodiny to bylo ve Full HDčku, i ve 4Kčku, i ve 20 bitrateu, ale teď to prostě nejde a tím pádem je to docela velký problém. Půjdu samozřejmě, všichni víte, že jsem měl bouračku a to znamená, že jsem se k tomu tak moc dobře nedostal, ale to jsou výmluvy, protože jsem mohl točit víc, ale prostě ono obecně s tou bouračkou to jen tak nešlo. Takže tím pádem všem se omluvám, ale hold tak bejvá. A proto samozřejmě lidi v tuhle chvíli sám ještě jednou omlouvám za tady tohle a určitě to nějak spravím. Mám v plánu, že v pátek vyjdou 2 epizodky, takže dneska, a samozřejmě určitě mám v plánu i nějakým způsobem třeba v neděli se dostat k nějaké epizodě, již nevím, jestli se mi to podaří, a v pondělí vydat samozřejmě více epizod, třeba já nevím, tak 2-3 epizodky z nějakých her, ale to už jedno, v tuhle chvíli vyvážíme a jdeme kupředu na bitevní pole, takže rozjedeme to tady pořádně, už to víte, že v tuhle chvíli začíná bitka a dáme tady útok. A kupředu, mý muži, dneska to bude opravdu velice těžký boj. I když nás je víc, nikdy nevíte, co se může stát. Vidím to na to lidi, že v tu chvíli bych samozřejmě mohl ovládat právě naše jednotky střelců, co znamená, že bych se mohl tam podívat a prdnout si se nám tam, abych samozřejmě ovládal tu nejlepší jednotku, ale bude to opravdu náročné, protože vidíme, že bitvy jsou v téhle stéře opravdu těžké a hlavně samozřejmě nevíme, kde se nachází samotný nepřítel. To znamená, že v Tulchiri máme naší armádu a jdeme kupředu. Vlastníme v Tulchiri 247 mužů, což je paráda. A vememe je teda všechny nahoru a dáme jim teda follow me boys. Takže jdeme tam na kopeček, který by měl být tamhle, aby jsme měli vlastně nějakou tu taktickou výhodu. Protože všichni víme, že samozřejmě tohle může být nějakým způsobem velice drastické. A hlavně tahle bitva může být opravdu těžká, pokud se nám nepodaří využít všech našich šancí, které v tomhle tom velkém klání budeme mít. Samozřejmě mám hrozně málo životů, což mi dělá opravdu velké starosti a hlavně samozřejmě nepřítel má také obrovskou vycvičenou armádu, která se jenom tak nenechá jednoduše lapit do pastí. Což znamená, že půjdeme lidi právě sem, kde se nachází tenhle ten kopeček. Sice tady je docela dost velké množství stromů, ale mohli bychom tady kropit. I když vidím to na to, že tady by byl docela dost velký problém s tím, že tady je ten šutr. Což znamená, že naší armádě dáme rozkaz, ať se všichni přeskupí tamhle nahoru, co znamená, že tady. A tím pádem budeme na ty borce střílet z kopce a ještě k tomu budeme mít efektivnější obranu. Což znamená, že kopeček bude lidi v tu chvíli to, co my tady nutně budeme potřebovat, takže půjdeme sem. A tady dokonce máme i malou hradbu, takže bychom se mohli ty pěšáky dát takhle a oni budou postupně střílet. Takže vidím to na to, že v tu chvíli center infantry, ok, v tu chvíli bude naše celá infantry nějakým způsobem tady pušovat. A hlavně naše jednotka bude v tu chvíli pušovat, můžete vědět, prostě idiot tam vlítnul a jen umřel velitel. Takže tím pádem docela dost velký problém, ale ne až tak velký. Takže zkusíme střílet, vypadá, že samozřejmě máme v tu chvíli víc jednotek než nepřítel, takže by to neměl být žádný problém. Srazili nám z koně našeho kamaráda, což je docela dost velký problém, ale nedá se nic dělat, je to totální idiot. No a naši střelci v tu chvíli mohli začít běžet, protože jako vážně běháte strašně pomalu, chlapi. Normálně, než se tam dostane ta pěchota, tak tady v tu chvíli umřeme všichni. Takže, chlapi moji, potřebu byste tam dobíjeli. Tak co tady vlastně máme za pěchotu, za Creamy Sherry? Máme tady v tu chvíli naše pěšáky, nějaké vůbec tady máme crossbowmeny. Máme tady pár vladianských střelců, ty šapšutry si vypadají prostě líp, řekněme se, tam vypadá to prostě jako taková ta typická temerská pěchota.
Což se mi zatraceně líbí. Takže, jdeme kupředu lidi, musíme opravdu rychle zabrat nějaké pozice, ale nepřítel v tu chvíli samozřejmě nějakým způsobem zautočil už dřív, takže máme tady vidíte, pušou to tady hezky. A my můžeme taky dát charge, co by asi mohlo být taky dobrý nápad dát tady charge, aby naše armáda tam vlítla rovnou a trošičku se rozeběhla, protože můžete vidět, že prostě jsou pomalí, oni jsou fakt jako pomalí. Oni nejsou tak rychlí a to je docela dost velký problém, protože jsou vlastně těžká pěchota, oni nejsou slabá, že jo. Oni nemají prostě brnění, vycvičení, nejsou na to, aby vyběhali hned všechno, ale jsou obecně pomalí, tím pádem docela dost velký problém pro nás. Takže tady máme pár vojáků, vytáhneme meč a jdeme taky kupředu, ať tady v tuky rozpoutáme taky peklo na zemi, že jo? No, tady máme nějaký blbečka, který v tuky samozřejmě se rozhodl, že rozjede to tady, takže jdeme za ním. A sekneme ho, 25 damage lidi, 25 damage, byl poražen, nesrazili jsme ho bohužel my, což je docela dost sere, že jsme tady v tu chvíli neudělali tu taktiku, že jsme něco vyhráli my, ale nedá se nic dělat, bohužel, tady moc nestíhám ani já sám, tady máme jednoho Římana, pojď sem ty bastard, tak pojď sem, on je rychlej, on byl rychlej, víc, to byl úplně takový ten cheater, který potkáte v Tarku a já vám, up, a máte ho tam, jmenuje Jojo, samotný Jojo, tak v tu chvíli tam máme nepřátelé a další dva. Taky tady zkusíme jenom posekat, aby jsme získali třeba XPčko zadarmo. Takže jedeme terán padnout k zemi a vypadá to, že tady je pár střelců, tak si ho trošku posekáme i my, ne? Trošku dostaneme taky XPčka, protože blbec si nás nenechají vůbec nikoho si seknout. A já chci taky někoho zabít na bitevním poli, jo? To je důležité, zabíjet lidi v této hře je důležité, abyste měli XPčka a hlavně body. Takže 3 damage, my jim vydám vlítlo, to je takový idiot. Normálně to je taková idiocie, tady je ta armáda. Mají ty mi to připomíná posledního samora, jak bojovali v tom lese. Tak, potřebujeme tady, op. Yes, ano, porazili jsme ho, veterány mrtev. Tady je další, tady utíkají všude, vidíte, to jsou zajíci. Tak, pojďte sem, já budu jak Jindra, vás chytím. Uší, lukem, čímkoliv. Takže jeden další padnu. Tady máme dalšího, pojďte, ty vole, tady je hodně, tady je hodně, to bude píchat, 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 bude hodně. Pojď se, chlapi, budu vás píchat tím mečem, jak to nejlépe umím. Takže, jeden další headshot, ty vole, to by mělo umřít, ne? Když dostal pořádnou darnu tím mečem. Pojďte chlapi, budeme tady chargeovat i my. Další mrtev, další mrtvé, ty vole, tady bude umírat hodně. Chlapi moji, já vám tady pušnu tu vaši armádu takovým stylem, že budete vědět, že tohle je smrt vaše. Tak pojďte chlapi, tady máme dalšího zrádce. Tady byl Vlandian dokonce, no tak to mě poser, normálně Vlandiani mi tady v tu chvíli dělají problémy. Tak to si tady podrobím jejich zem. Pojďte chlapi. Ne! Ne! Tady jsem si tě nevšiml, ty bastard, já musím pryč. Já jsem zraněn, vysoce zraněn. Lidi, já v tu chvíli dostal opravdu vysoce, ale opravdu vysoce velkou dardu damage, takže musím se stáhnout. Pojďte. Maně by to chtělo. Kdo tam jich je, vidíte, tam je už jdou zase nás pušou, už to nás chce pušou z boku. Přijďte do nich střelci, střelte do nich, ať tě tam zabijete všechny. Dají mu dvě střelci, fakt dělej docela dobrý damage, jako střelci jsou opravdu velice silní. Tam jich je docela dost, docela jako velký problém tady máme. Problém jeden, další střelec, další. Tyhle, kolik vás tady je? Ne, já se spadnu k zemi. No já jsem tam neměl vyjíždět, OK. Tím pádem docela dost velký problém, nečekal jsem to objeví, ale tohle za chvilku bude konec bitvy, stejně jsme vyhráli, vidíte, že tady máme tolik mrtvých nepřátel, že jsme vlastně prakticky vyhráli kompletně tuhle bitvu. Není žádný problém, není žádný problém lidi, v tuhle chvíli jsme zvítězili, rozdrtili jsme je a získali jsme opravdu velké XPčka, takže dostali jsme renomé, influence a dokonce nějaký temnutí. Sice 3%, ale furt je to docela dost. Takže, my name is Richard, bla bla bla, jsi můj prison now, to na tu chvíli máme prizna, vezmeme si tohleto. Nějaké ty prizny, které tady máme, můžeme si konečně nějakým způsobem vydělat na tom, že jo. Tady máme nějaké ty další vybavení a máme tady Leaf Army. A Leaf Army, která tady je, protože samozřejmě já tady v tu chvíli moc nepotřebuju tady být. Proč to objíždíme jak idiot? Potřebuji tady v tu chvíli sem, tak a dáme tady tohle, castle, jasně, dáme tady go to the dungeon, donate prisoner. A vypadá to, že můžeme tady denotnout jenom jednoho. A nebo můžeme samozřejmě ransomnout, co? To je teďky dobrý nápad, že jsme jako ransomnuli ho. Ale v tu chvíli jdeme lidi do bitvy, takže se vrátíme zpátky naší armádě, která tady byla. A zkusíme lidi tady v tu chvíli nějakým způsobem rozdrtit nepřátelský odpor. A kam vůbec jdeme? Jmena Atmosias, ty se nachází právě tady, takže by to neměl být žádný problém. Tady v tu chvíli jsme dostali něco toho, že deklarujeme válku, jasně, to už máme tady v tu chvíli dlouho, to jsem tady, nevím, proč to tady vůbec mám. No a jdeme teda na ně. My se podíváme na to, jestli můžeme tady v tuky upgradenout jako pěchotu, nebo někoho přijmout třeba, že jsme jako přijmout vlastně vojsko. To by bylo docela dobrý, protože samozřejmě naše armáda je docela zraněná. No ale má tady Jundlake, ok, Reds, tady máme nějaké krysy. Máme krysy jedny zasrané, tady mají nenávidím krysy. Tak, tulchry, máme tady konžoms, jasně, a jdeme na bitvu. Tak, tohle bude opravdu velice těžký boj, Amitas bude opravdu těžký na dobývání, takže doufám, se nám ho podaří dobíti.
A jdeme tady v tu chyda dát síčkem a potom se tady vydáme kupředu na samotné obléhání hradu, který tady je, protože samozřejmě to chceme. Chceme tam hrad dobít. Ale mám hrozně málo HPček do prděle, bych potřeboval, aby to fortečničku jako jelo, že jo. No, síčujeme, stojíme tady hra, samozřejmě vybavení, takže není by být žádný problém se trošku vyléčit. Tak, mám tady v tu chyba party. Party nám vylepšuje se crossbowmeny, takže vylepšíme se tady na aspoň klasického střelce. Tak lidi. No a vidím to na to, že samozřejmě karavana nám tady jezdí, to by bylo docela cool posekat, ale to bych zase trošku jako riskoval. No, armády už přijíždějí zase další, že krása bude tady navíc. No ale moc jich tady není, takže bych byl jako docela dost rád, kdyby jsme trošičku jako začali vyrábět víc ty zbraně, aby jsme tady měli více kopí, více vybavení a tak dále. Jo, to bych byl docela velice rád. No ale lordi tu chvíli dostali dost na prdel, ty pezenti, takže jako vypadá to, že samozřejmě v tu chvíli nějakým způsobem máme tady obléhání věcí, mám tady dokonce všechno a můžeme samotně začít. Takže vidím to na to, že samozřejmě v tu chvíli by neměl být žádný problém nějak jako způsobit ztráty nepříteli. Takže samozřejmě můžete vidět, že prostě my tady obléháme hradby, což je docela vtipný. A jdeme útok! Takže lidi, kupředu na hrad! Dobře lidi, v tu chvíli se konečně nacházíme na bojišti a musíme obsadit nějaké ty katapulty. Takže chlapi moji, vypadněte sakra z toho let z toho. Já jsem tady voják, jo? Já jsem tady velitel. Nabijte moji mangolu a můžeme střílet. Přines tam ten šutr, ty bastarde. Jedu. Náze je tam a jdeme střílet, takže... Boing! A letí! Zasah! Damage jako prase, zasáhli jsme, krásné toto. Tak, potřebujeme tady v tu chvíli dělat nějaký další damage. Oblehání se povede docela, podle mě. Palme znova! Tam mi nepřítel, vidíte, tam jsou. Přibujeme a je to, střílíme. Zásah. Damage nějaký byl. Nabíte to tam pořádně, dělej! Sakra! Hemel Hergot jedu! Ať nám tvůjky neudělají ztráty. Palte tam, nabíj tu dělo! Můžeš to prosím tě nabít, díky. Tak, střílej. Ne! Letí to sem! Pal! Jedu! 3, 2, 1! Kupředu, střílej! Čum! A letí! Letí! Lidi, letí to! Co zasáhneme, nic mi nezasáhli, jenom mangolu. Tak to, já jsem dostal šípem. Tak tu chyb padám odsuď, ať si s tím dělají co chtějí. Já tu chyb budu bojovat. Já budu bojovat o holý život. Tak pojď sem tady do bitvy. Jdeme se připojit. No, to je taková harda. Ten katapult. Nič ty věže. No, tak tohle je problém. Oni mají hodně těch katapultů tady. OK, tak tohle je takovej bullshit. No, ale potřebuji tu chyb, aby se tam nějak dostali. Víte to, prostě tady střelí ten katapult a jenom bum. Mají tady, budeme umírat všichni, tady stačí, mě trefila šipka a já budu mrtev. Chápete to lidi? Já budu mrtvej na jednu ránu. To je největší problém v této hře. OK, dostal jsem další. No! Já jsem umřel. OK, tak tohle je docela dost krutý. Tahle bitva bude dost krutá, já bych tady dal takhle N. A jenom skočíme, toto bude prohra, toto bude prohraní. Tohle jsme prohráli, tohle bude musí být pryč. Já dám tady end parties a jdeme pryč, protože já fakt jako nechci tady být. I když musím ztratit jenom mé. Jdem Abaddon Army, abych se mohl dostat pryč, protože jako fakt tady bych dostal tak na prdel. Chápete to lidi, abych tady dostal prostě na prdel, tady bitva. Tady ztratíme všechno, takže jdeme pryč do Tormisnu, kde bychom se mohli samozřejmě tady v tu chvíli podívat někam. Aby to viděl, že pustíme se na castle. Ježišmarja, my tady v tu chvíli ztratíme zase nějaký hrady, že jo? No jasně, my tady ztratíme zase hrady. No ne, tak to je problém, my tady v tu chvíli ztratíme skoro vše, co jsme tady měli. Vidíte to? My tady prostě ztratíme a tady armády jsou, ale my tady můžeme prostě prohrát jenom. Nějaký village, ale tak já villagery nechám, že jo? Já villagery nechám, já nebojím za villagerama. To je zbytečný prohrávání a myslím, že vrát zabíjení lidí. Tak v tu chvíli samozřejmě můžete vidět, že naše armády tady trošku prohrávají dole, což znamená, že jako my tady dostali na prdel trochu, ale nevadí. My jsme samozřejmě v tu chvíli ztratili území. Ztratili jsme všechno zase, ale nevadí. Takže se budu strekat, že jo? Nebudu se stekat lidi, nebudu se stekat. Nejsem ten typ, který by se stekal i hned. Tak. Tady v tu chvíli se tady schromažuje armáda. Takže tady samozřejmě zautočíme s nima. Takže jdeme na ně, lidi, jdeme tady bojovat. A 700 mužů tady máme, takže jdeme atak. A zkusíme se teda vrhnout na další bitvu. No máme tyhle ty války se Římanama, to je taková hovadina, ale...
nic se nedá dělat. Tak, potřebujeme tady tu chyt, tohle to dát, no a jdeme do útoku. Jdeme si to tady pěkně řídit sami, pěkně, jo? Všechno se budeme řídit sami. Tak, potřebujeme tady v tu chyt luk a hlavně se přeskupit a dostat se k ním. Takže spojíme na to, kde se nacházejí, tam se budou nacházet, že pak jim budeme pušovat, jo? Nebude žádný problém, naše armáda je velká, větší než jejich. Máme taktickou výhodu, máme víc armádních jednotek, tohle by neměl být žádný problém. Jinak jsem lidi, všimli jste si, že vydávám na YouTube nějaký ty shorts. Jsem řekl si, že bude dobrý nápad to házet i na YouTube, Instagram, Twitch, Twitch taky, Twitter taky, TikTok taky a Facebook taky. Tím pádem samozřejmě na shorts můžete podívat, jsou to vlastně jakoby scénky z toho, co jsme vlastně tady dělali, jaký let's play jsem točil a tak dále. A jsou to vlastně vždycky víc fény věci, já to za to platím kamarádovi, že jo, nějaký korunky. Takže mu to stříhá, dělá to ve svém volném čase. On je strašný gamer, jo, on je zalezlý furt doma. On je fakt jako takový ten, že kdyby vylezl ven na slunce, tak je bílý jak stěna. Tím pádem pro mě jakoby je to docela výhodný, protože já bych na to neměl čas. A je to propagace zadarmo částečně, takže pro mě je docela dobrý. A jakoby je to rychlý, že jo, můžu vydat třeba 4 propagační videa za den. A podle mě je docela cool věcička, ale i tak jakoby je to i pro mě náročný, protože já musím uploadovat videa, že musím to posílat, musím samozřejmě dělat nějakým způsobem práci. Je to docela hardcore, co si budem, ale daří se to, takže tady půjdeme sem. Hují! Ne, to si děláš ze mě srandu, jak to udělal ten bastard, nemám poslední život. Mají tak teď to bude lidi, přesně jako v realitě, já mám jeden život, chápete to, já mám jeden život. A já se vrnu do stromu. No, mám jeden život, to znamená, že v tu chvíli budu muset opravdu dát bacha na to, co mě zasáhne a budu tady trošičku kempovat. Takže jsem papír v tu chvíli, no jasně. Tak střílíme tím lukem jenom. Whip. Zásah, 40 damage. 40 damage, nice. Krása. No a už tady v tu chvíli trošičku bojujeme, ne? Ať se tady trochu jako vybojuje, protože samozřejmě tady bitva. Oh, ano, imperiální kvůj padnul. Krása. Kluchy je další equity, prosím, tady mám nějakého na další sekání. Tady mám jednoho, pojď sem, bastard, 2 damage jenom, ale ok, 16 damage, teď se na něj pěkně slítneme jak na grupáč, tak pojď. Normálně tady budeme mít to pořádné, ale opravdu pořádné, velice radovánky. Tak pojď sem radovánku, budeš dostávat taky jednu ránu, pojď. 1 damage, 6 damage, o, padnul, imperiální horseman padnul. Kluchy, stačí se jenom podívat na ně a vidíte, že ztrácí. Ztrácí to tady lidi, ztrácej tohle bitevní pole a to je podle mě to, co my potřebujeme, ale já ztrácím FPSka a padání z koně, takže potřebuji tady pryč, odsud. Méně můj kůň bude zase retardovaný určitě, tak potřebuji tady tuky luk a vypadá to, že budeme muset střílet do boku, budeme tady střílet pěkně na ně, aby jsme si tady vzali nějaký ten damage, jo, ale my nějaký XPčka na lukostřelbu, takže 37 damage. Tady mám jedno střelce. Ne, já jsem trfil svýho! A teď jsem zabil svýho, takže potřebuji tady v tu chvíli nějakým způsobem bojovat a tohle je docela drastická bitva, jo? Řekl jsem, tohle bude bitva staletí. Ty vogon mají, my tady drtíme, víte, to prostě ta jízda. Tam je těžká kavalerie, ta heavy kavalerie prostě v Landie. No tak to je prostě něco, co potřebujeme. Crossbowman mi umřel, pikenýr mi umřel. A pikenýři mi tak trošičku jsou jedno, ty jsou úplně useless, já nepoužívám moc, protože oni, když máte seržanty, tak ono, jak pak máte větší šanci vyhrát, protože seržant je výhodnější pro vás, kvůli tomu, že má štít, že jo? Že vám dává taktické výhody a oproti všemu je to lepší. No ale moje věci, které jsou tady v tuchy lepší, je to, že můžu tady v tuchy pušovat ještě víc tam armádu, která je dole vzadu. Takže lidi, kupředu! Zkuste, není tady vyčerpání. To docela dobrý mal, kdyby bylo jak Total War, jak vyčerpání. By asi potom nikdo nehrál, ale no, ale v tu chvíli můžeme flankovat. Žádný problém. Máme tady hromady koní, takže jízda vyráží zase ku předu, bude tady drtit. Drtíme stejně jako Perseovy koule, pojď sem. Yes, 55 damage. Krása. Sice ne tak velký damage, to bych potřeboval, že jo. Ty mi hrotí těch střelců, sakra. Já se vždycky tak bojím těch střelců, oni mají hromady těch šípů, že jo. Tak vás prostě dokážou zabít i hned. No a vypadá to, že samozřejmě tady v tuky máme dalšího TikTokera, pojď sem. Ano, damage, 48. Tak další. Kluky jsme pobili nějakou tu svinu. Tak pojď sem. Nezbrzděte mě, vy hovada. Ať tu luky můžu bojovat. A my utíkají zase z vrchu. Z vrchu. Útočí na nás z vrchu. Jak horda goblinů. Pojďte. Zásah 33 damage. Nebyl damage. Nebyl, protože jsem, že můj lukostřelecký umě na hovno. Pojď. No, ty vole, lítejte i sekiry. Co za barbary tady lítá. Ne, já jsem trefil svýho. OK, tu luky by to chtělo trošku pušovat. Takže. Hop. Hurá, do boju! Muži, moji. Tak, další mrtvej. Krása, tady máme jednoho střelce, pojď.
Ano, imperiální vtulky padnul, jdeme dalšího, pojď, osvobodíme tě od hříchů. Tak, vtulky, kde mám dalšího, pikenýr. Ano, pikenýr dostal ode mě šípem. No ne mečem, šípem, teda moje žihadlo, jo, to je moje žihadlo, stejně jako měl Frodo žihadlo, máme taky Frodovo žihadlo, pojď tedy, další damage, sice neděláme takový penetrační blbosti, ale zkoušíme to, ano, další vtulky umírá. Zabili jsme docela dost, jsme velice dobrá mašina dneska na zabíjení pořádnýho bandita. Pořádný to Radovan. Pojďte ke mně, chlapi. Pojďte, ne! Můj kůň a já jsme umřeli. OK, Tulkry, konec bitvy. Jako měl jsem jeden život, no co se dalo dělat, byl to takový challenge. Tak Tulkry jsme se vyhráli, jako zabili jsme pár, kolik jsme zabili vůbec? Zabili jsme 7, to je dobrý číslo, to bylo to. Získali jsme nějaký XPčka na koně, dostali jsme nulu kostřelbu, její taktiku, dostali jsme influence, to se jí platilo, ta bitva byla krásná. Hlavně samozřejmě v tu chvíli profit a můžeme si dělat, co chceme. Můžeme se tady vzít si i dokonce vězně. Já musím tady vzít nějaký ty nejlevnější, musím prodat tyhle strupce, takže běžte ke mně, budete ke mně, chlapi moji. Vy budete se mnou, budete všichni moji, tady ti lesí borci. Tebe si najmu. Kde je to blbec? Neutekl, doufám. Neutekl je tady. Tím pádem já tady prodám ještě tady tyhle otroky, jdeme pryč sem, ať máme jakoby místečko pro ně a vypadá to, že lidi máme tady v tuchy i nový luk. Luk znamená to, že můžeme konečně získat pořádné to lukostřelecké vybavení. Tak, co tady měli jsme za luk? Tady máme tenhle ten luk, ten má docela dobrý speed. Nevím, že mám light, ale je docela akuritní. Myslím, že speed má rychlejší, má samozřejmě tohle, ale to mi je docela k ničemu, že je krekit. To znamená, že se mi to nevyplatí moc používat. No a já bych to viděl na to, že lidi, v tuhle chvíli lívneme armádu, která tady je, i když tady máme další bitvu, ty vogo. Mají další bitvička, co tady máme tuky? A furt jsme v tomhle ve válce, no tak to je docela problém pro nás, ale nevadí. My se v tom nějakým poporeme trošičku, poporeme se s tím, ale velice těžce. No a tady to vypadá, že lidi v tuhle chvíli přichází bitva, dáme tady sem troopers, protože já tady nemůžu v tuky bojovat. A umřel někdo, umřel mi Virgin Cruiter, Champion mi umřel, no tak to už docela ztrácíme i my. A vezmeme si tady otroky, které tady máme, nějaké ty otroky, které budeme potřebovat dát pryč, takže jdeme tady v tuchy střelce. Tak. A potřebuji všechny ty nejlepší, takže tady v tuchy máme ještě Mercenary Scouter, to ne, Batanian Volturn, ne, to je k ničemu, potřebuji mít nějaký místečko tady, takže najmeme si tohle borce, jasně. Tím pádem máme dva pryč a teď by to chtělo pryč dát tady tyhle borce, jasně, a tím pádem mám místečko, vezmeme si všechny ten loot, lívneme armádu a půjdeme do hlavního města lidi. Tady je tamhle, takže sem zajedeme a pěkně to tam prodáme, jsem zvědavej, kolik dostaneme, fakt jsem zvědavej, kolik dostaneme prachu, fakt jako tohle bude úplně podle mě nejlepší, protože dostaneme fakt velikánský peníze. Teď to chci do další bitvy, hell party, dáme tady fuchy Sand Troopers, rozsekáme je, dostaneme tady My Name is Richard, blablabla, dostaneme fuchy další troopery zadarmíko, to se vyplatilo, tady si můžeme vzít ještě vybavení nějaký a pojedeme. Tady máme villagery, já villagery nechávám, jako fakt, ono je jako, jsou některý lidi, kteří prostě přijdou a vidějí villagera a tyhle, je villager, zabiju ho, ne, tak to já nedělám, prostě já to nedělám, je to zbytečný. Tady mám tuchy, že naše kapacita se zvětšuje, tady samozřejmě naše infanterie má lepší party move, což je docela dobrý. Taktika tady máme, máte v tuchy, že proper. Znamená, troop mimo damage, simulaš open ground, like plane, step, ok. Tady máme samozřejmě warfare, co znamená, že máme tady prostě třeba, že máme víc damage. Když jsme ve forest terénu, anebo tady v tomhle. Já bych tady asi dělal ten forest. Tohle má víc, že jo, ten, jako na tom pláních prostě můžete dát bitvu sami, že jo, ale jako na těch forestech je to těžký. Ale ten damage prostě pro lukostřelce a pro pěchotu je lepší. Tak tuchy a Ditayama čeká, Ditayama tady čeká lidi. Prodáme toho bastarda do otroctví. Je ta... On mi utek. Že mi utek. To je skurvisin. Ale nic, tak tu chvíli dáme tady arénu. A vypadá to, že můžeme dát tady tavernu. A prodáme tady všechno. Otroky prodáme to vybavení, které jsme získali. Mám tady hromady. A fakt hromady vybavení, které používáme. Tak, prodáme tady tyhle věci. To je fakt hodně, ty bylo to armoru. OK. Prodáno lidi za největší penízky, tak, štíty nepotřebuju moc, meče taky moc ne, grapesy jsem prodal, že jo, no tak to jsem blbec, ale nevadí, 4000 goldů lidi, 4000 goldů, chápete to, my na tom vydělali, a vypadá to, že v tuhle chvíli samozřejmě nějak jako naše armády pořád bojují, ne, už je konec války, my jsme lidi vyhráli válku, normálně, tak tohle to je, na zatleskání, my jsme vítězové válečného konfliktu, vyhráli jsme, porazili jsme samotné nepřátele,
A v tuhle chvíli si žádáme tady turnaj, který nám musí dát nějaké další peníze, pojďte. Ono! Tě vyprovodím normálně do svatého Říma. Ono, ano, headshot. Další headshot, to tak to bylo úplně jednoduchý. Skip, dáme další peníze. A proti mě jsou tady čtyři, ok. Čtyři, tak to je docela problém. A já tady zkusím jako nějakým baitovat, takže tebe porazím nejrychlejš. Počkej, o, to je Saracen. To není Saracen, to je byzantský válečník. O, další ráno, jak se to pěkně přetočil, viděli jste to? A je po něm umlácen, stejně jako Spartakusovi nepřátelé. Máme v tuchy imperiální veterány proti nám. To je krásný, budeme si máme čima, to je pěkně gladiátorský zápas. Tak pojď! Pojď. Roar! Šunk! Pok. Bum. Skopnutí, pojď. Yes! Sek! Kop! Sek! Bum! Headshot! Ano! Poražen! Nejlepší válečník této arény. Tak v tu chvíli dáme takhle a jdeme na dalšího. Pojďte ke mně, chlapi. Tohle bude veliká sranda. A ne ty si proti nám velitel, jo? Pojď, headshot! Sek! Headshot! Bastard, má si chvíliš seknutí. Headshot, hezky! Chlape můj, dávaj mu pořádnou dardu. Normálně dávaj mu stejnou dardu, jako dávám já, když mám Tarkovu SKS-ko. Pojď, hezky, pěkně dostali jsme ho, hezky do hlavičky dostal. Krása, to je pěkná nádhera. Tak, dáme tady done, diskli jsme turnament, influence, helmičku, penízky a jsme tím pádem vydělali velký prachy. Nemůžeme rekruty, můžu tady rekrutovat, nemůžeme rekrutovat, jsou pěkně ničemu rekruti. Pojďme za tou helmu. Je lehčí. Ale vypadám pak jak idiot. Tak, já nechci vypadat jako Nilfgaardian, já chci vypadat jako rytíř, takže tím pádem mám tady tohleto. Můžu tu helmu když tak dát někomu, jako můj střelit. Tomuhle s tomu to střelíme, takže dám tady tuhle helmu. Ale vypadá úplně geniálně v tom, takže pro mě žádný problém to není. Tady máme v tu chvíli teda tohleto, získat mi další peníze. Normálně lidi, v tu chvíli jsme normálně vyhráli a já jsem za to opravdu velice rád, protože jsme tu chvíli tím pádem získali nejvíc peněz, co to jde. A vydáme se do samotné Vlandie znova, aby jsme konečně získali tam třeba nějaký to krásný a pro krásný dležení nebo nějakým způsobem vydělali prachy. A nebo tady získali ještě z těch Fork Banditů nějaký peníze, že jo. Takže v tu chvíli samozřejmě lidi, jsme tím pádem zvítězili, jsme vlastně největší lardi, protože jsme v tu chvíli vyhráli nad samotným královstvím. A to nějaký tyhle sty, jasně, beer nice, jasně, jdeme tohle sto, dáme tady tohle sto, hit problém, jasně. Bastardy posekáme, dáme takhle. No a samozřejmě lidi, já bych to viděl, ale se podívám na to, kolik už točím, jak dlouho točíme. No podle mého úsudku lidi, nebude žádný problém si ještě pohrát s těma bastardama, tím pádem jdeme na ně, jdeme je zmlátit. Stejně jako fanouci Sparty se mlátí se slavistama. Je to někdy špatný, když hlavně rozvážíte jídlo a najednou vidíte, jak se fanoušci mlátí, to je vždycky nejhorší. Tak tu chytíme tady do ruku, dáme tady hezky pěkně tohleto a vypadá to, že můžeme dát charge. A hlavně porubat je. Vypadá to, že tady bude hodně vojáků, takže aspoň nějaký XPčka pro nás a hlavně samozřejmě další podíky. Máme málo životů, to mě štve strašně, že máme málo životů. A je tady pár blbečků, tak pojďte chlapi, já vás tady zkusím rozsekat sám. Tak pojď, jeden, dva, hezky, tohle bude Valhalla, styl, pum, headshot, mrtev, umři, špíno. Tak, tu chvíli, o, tam jich je, tak se stahujeme se, lidi, tohle bude, no ty vole mě, on mě probíbavil na něj pro ten štít, to mě poser, méně kolik dáváte ten damage, máte průrazný šípy, nebo co, že vydrží normálně ten štít úplný prdlajs, ale je tady docela hodně, jak můžete vidět, prostě tady byla opravdu jako velká ta armáda. Ale co se dá dělat, posekáme tady, ale já nebudu pak muset jít na turnaj. Nebo ne turnaj, ale prostě můžu se pak soustředit vlastně na duel, protože mám jeden život, to mě zabiju na jednu ránu. To je fakt špatný. Tím pádem já musím tady střílet. Špatný jak mý známky, jak říká se. Tak, střílej. Bych chtěl fakt ten bowman pořádný. Tohle je fakt naprd. Kuši bych si měl pořídit, ale kuše se není tak dobrá. Tak pojď. Skill 50, už se blížíme ke stovce. Tak, méně půjdu mu pořádně střílet do toho záda. Méně dozad mu pěkně uděláme dírku a vypadá to, že v pohodě. Má tady pitvu. 6 válečníků, my jsme tady taky. Takže chlapi moji, já vám tady říkám, že tato moje armáda gardistů nebude bojovat, já budu bojovat sám. Takže pojďte ke mně, chlapi. Tady usekáme toho blbečka, který tady je. Bastardi!
umřete všichni! A tady máme, pojď, hep! Hepšík, hepšík, říkám hepšík! Bolí ti to? Bolí ti to? Blbej ti to? Bolí ti to? Ano, mrtev. Takže v tu chvíli jsme ztratili pár mužů, nevadí. Umřeli nám dva sharpshootery. Je posledně, to jsou tady jednotky. Tak v tu chvíli vylepšíme na sharpshootera. A tady vylepšíme na pěchotu, protože ta pěchota je lepší. Tady jízdu vylepšíme. Vlandianský footmany vylepšíme na Mercenary Guardy, protože Mercenary Guarda je lepší. Tak a v tu chvíli samozřejmě máme nějaký ještě další, takže šampion. Galanta vylepšíme na Knighta. A získali jsme tím pádem XPčka, tady máme tohleto. A vlastně jsme dostali 3000 goldíků navíc, to je paráda, ne lidi? To je krásné, ještě mám tam nějaké válečníky, další Mountain Bandits tady projíždějí, takže půjdeme je posekat. Pojďte ke mně chlapi, vám trošičku dáme na prdel, tak. Ztratili jsme kolik? Ztratili jsme dva. Sharpshootera jsme ztratili a gardu. Oh, sharpshooter mi tady umřel, to je problém, ty sharpshootery jsou drazí. Tak tu chvíli dáme takhle, zveme si tohleto a já bych to viděl lidi na to, že tady utneme epizodu. To znamená, že se sám pro tohleto video rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, podpořit mě sdílením a samozřejmě pokud chcem být content, nezapomeňte zanechat odběr a kliknout na zvoneček. Popisku bude mít nějaké linky, určitě se podívejte, samozřejmě pokud chcete, můžete ten kanál podpořit i finančně, v podobě členství a samozřejmě díky, z členství dostanete výhody, já dostanu měsíčně nějaký payment a kanál se tím pádem uživí a můžete tomu věnovat více. Potom samozřejmě nezapomeňte se podívat na Twitch, anebo na streamy tady na YouTube. A to je tady lidi všechno, já se s vámi loučím a Ave Cezar!